chvíli, kde to mám, tu hru. Říkám si, chceš dostat do toho lesa? No jako jo, ale už je pozdě, už tady je jako, už je tady klídeček, tak to už nebudu rašovat, teď si to užijou lidi večer pak, ne? Se s tou nemám teďko svojí napsanou, mě na ní vypršel sponsoring, takže už to nemusím mít sepsaný. Dám tak jednu hru a myslím si, že budu mít dost, dneska je tady klid. Co se dneska bude hrát? No, ček říkáš, že to dohrou dneska do metro, ne? Come on now, baby. Můj oblíbený spawn point. Výborně, už to sbírám zase špatnou klávesou, to je dobrý začátek vždycky. Ty vole, zrovna Marksman Rifle, do píči. Aspoň něco. Můžu si dát HPčka. K tomu armor. Kolik mám nahráno? Asi 15 hodin. Nehraju lolko. Skočil dolů? Asi ne, co? Píču zasranej. Ty už totiž někoho vysál, koukám. To není hezké. Musím si svičnou armor, blbeček mi ho nastřílel. Rankery tady ještě nejsou, rankery mají být někdy začátek května, no to už je, ale to. Já nevím. Odkud to info bylo. Dneska si teďko dal rage quit, protože garlic bullet bug, je to ve hře vůbec, nějakýhle náboje. Česnekový náboje bug, tady nejsou žádný česnekový náboje, ne? Tady se buguje AKčko, protože nestřílí přes některé textury. Jako podle mě akorát bejtěj. V té hře je český dubbing, dělal ho Vašut, Mádl a další. Od čistého Ketna jsou rankedy. Jako teďko už tady je to, teďko už je tady Battle Pass, no. Rankedy asi ještě to. Rankedy budou ještě tak do týdne by měly být. Snad to udrží. Ty vole, zlatá truhla a jenom duální kuše. Zabil ho buglá zóna. Zóna se buguje hodně, no. Na to včera jsem měl strašný bugy se zónou, to jsem fakt jako brečel. Ty vole, on je přímo tady.
to mě poser. To je špatný, to je hodně špatný. A je tam disengage. Tu prdele. To jsem pěkně posral teď, ale co už. Disengage beru. Teďko to hraje asi 30 000 lidí na Steamu, což je v pohodě. Nečekáš jakoby, nečekáš na zápasy. Matchmaking je rychlej, to je nejdůležitější. Plus je to free, takže nemáš co ztratit. Počkej, anglická klávesnice, ať můžu switchovat zbraně. Lepší jak Overwatch 2, definitivně. Ale víš co, to není moc těžká laťka. Na překonání. Kurva, další fialová snipa, dvě po sobě, kdyby tam radši byl fialový kalach, kurva. Overwatch 2 ještě nevyšel, tak jako jasný, ale ty vole, je to beta, od té bety už se to jako většinou... Jako od té bety už se to většinou zase tolik nešoupne ty hry, tak Battlefield vždycky vyjde beta, ty vole měsíc před vydáním a borci píšou, tele to je v pohodě, že tam chybí většina úplně základních funkcí, ještě stihnou fixnou, jasně vole, je to EA. Ta část mapy je teda ale pěkně. Jenom jestli ta hra má budoucnost, tak to fakt nevím, těžko říct, záleží. Záleží, jestli to budou fixovat a přidávat content. A jestli budou dobrý ty rankedy. Tady je klíječek ty vole v té části mapy, kurva nevylučený, nikdo tady není. Ok, beru zpátky. To co bylo? Skateboard zpátky, ale dobře. Ten kalach teda jako, jak tam volná lootovala, byl úplně na piču. To zabih civilista nebo hráč teď za roh? Kde se to střílí? Ty krávo, to jsou výstřely jak svině, kde to je? On se vzdával, ale hovno! Kde se to střílí? Počkej, já si musím vzít ten fialový rezonance, ať mám redukci cooldownu. Budoucnost má určitě, jestli budeš hrát ty. Ty pičo, já mám takovou moc, že prostě utáhnu kompletní player base, multiplayerovky, když ji budu hrát já. Kde jste vyčuráčci? Aha, někdo je bloodhunty dole. Ty vole, chci tam jít, abych huntil killy, nebo tam nebudu, protože nejsem dement a vím, že jakmile tam půjdu. Tak to bude akorát strašný souboj. Aha, oni už jsou dva bloodhunty. Ty vole, tak to asi nemůžu odolat a jeden je downnutej. Co pak to tady děláme? Slítnu dolů. Piče. Děvko. Aha. Jak se to hraje? To bylo. Radši se stáhnu. To tady bylo až moc horka na mě. O tom přesně mluvím. Není tu někdo pode mnou. No, dobrý. SMGčka je broken. Já myslím, že není. Tommy Gun mi přišel, že je kurevsky silný na to, že nemusí mít ani jako extra velkou kvalitu. Jsem back. A, tamhle je hráč. Co dělá? Co dělá? Okej. Okay.
Dneska hraje zase proti botům. Okej. Je to nová tropická a pak ještě ta jedna v tom Brně, ty vole, to mi prostě nesedne, ale to je tím, že prostě nemám Brno tolik v malíku jako Prahu, chápeš? Ta tropická je strašná. Souhlasím s tebou, bratře. Tak. Kalach, výborně, dual pistole, OK, proč ne? Tu tropickou, myslíš Ostravu? Ty vole, ta je hodně tropická. Exotická. Tu kde si střílej? Přestřelil přes tu střechu, ne? Kluci, tak snad ty vole, to nebudeme kropit netka jako na začátku, ne? A nebo jo? Unless... Já jdu dolů pro tu, pro golden chestu a pak ještě i pro tu druhou, doufám, že tentokrát to nepojebu. Dám to bez odhalení vojáků. No záleží, jak tam bude spawnutej ten jeden. Tu. Nebudu skákat do vody, vole, co jsem kokot. Ve Vltavě jsou žraloci, to ví každý. Je tam easter egg? No jasně, že jo. Prosím. Fialovej toggler, to je dobrý, to je dost dobrý. Armory mám, ještě potřebuji HPčka, můžu začít lovit. Můžu začít dělat Bloodhound. Ale ty vole, mám jenom regeneraci. Mizím, boys. Ty vole, revolver nebudu riskovat, jedině zlatej, ten je nejlepší a s tím se jako dá docela zahrát, s tou muškou. A dokonce i hipfire docela funguje. Překvapivě. Borci se tady už koukám asi vystříleli, teď je tady ticho. Ty vole, fialový duálky, to je lepší jak snipa. Aspoň pro mě, neumím střílet, teda mířit. Můžeš ještě někoho vysát, nebo už mám max, ještě by měl mít jeden. Jo, tak já si dojdu pro fialovýho.
nejde. Někde blízko. Aha, takhle daleko? To co tady rozjížděješ za tímhle barákem? Nebo po sobě střílej ještě z toho Rudolfina ty vojáci. Nevím, jestli tohle vyjde na Xbox. Netuším. Vůbec nevím, proč to není ještě na Xboxu. Nevím, jak funguje tenhle ten proces. Ty vole, skoro. Ty vole, on je ještě dole do píči. Jeden za mnou a druhý prostě dan, kurva. Toho jednoho, co jumpuje, prostě rozsekám. A tady let šupka je za mnou a ještě jeden tu na náměstíčku. Kurva, tak unlucky. A ah, výborně, teď zrovna jde. Hele, teď jí dám. Je, Tony Salieri, vítám vás. A mám jí. Dobrý, dojdu si pro svoje query. Potřebuji pohlídat akorát toho nastaveništi. Čuko skurvená. Pojď dolů. Té Vesta se už tu nic nesmíno zvíhnout. Já jdu za něma, bude party. Ty se tam jumpujou. Slušnej. Ten je můj. A ty taky. Teď je akorát vysát. Dá bacha na toho zmrda. Kde je ta druhá? Nice. Definitivně Včko. Vazí díky za Saboša, děkuji ti, příteli. Pem, řekni mi, proč máš na streamu jenom 1,3k lidí? To je málo, no, já s tebou souhlasím. Na tadyhle tu noční hodinu. Ty skoro až na přehodnocení svých životních priorit. Ty byly dobře osejmu. Aha, tady jich máme trošku víc, počkej. Jak ho tam šla lootit? Kdo je tady pode mnou? Počkej. Další krmení. Teď ještě jí. Kde je? Čauky. Ty vole, budu mít takových perků, jestli stihnu sežrat ty lidi. Protože upíry jsem si teda zatím jako docela vyžral. Jsem nacucanej jak zasraný klíště. To vysání funguje jenom na doplnění HP? Ne, když vysadíš hráče, tak máš extra slot na perky, který máš z vysávání civilistů podle toho, jakou barvu mají. Každý perk má 3 úrovně. Tadyhle to dává, tadyhle to vylepšuje cooldown na ty netopíry. Já potřebuji tmavě fialový, ty zmenšují cooldown tý mojí ability, kde zmizím. Zapnul bych si otáčení mapy bejt tebou, to jde. To pak jak v kodečku. Nice, melancholik. Nižší cooldown na tou mizící abilitu, tady dám ještě jednu regeneraci. 4 HPčka za sekundu, což je docela mrdá. Zóna zase úzká, jak svině, tam bude blbě to. Bude určitě blbě registrovat. Lukáš Jure, díky za dalšího Saboša. Máš tady už top doníčko, mám tě zapsaný, jo, na top donátorský hrnek za předchozí stream. Po té hře to asi ještě resetu nebo něco. Kixi, díky za 4, čus. Ty už jenom 11 lidí. Do píči. Mám jenom 3 killy, ale víš co, jako dorazil jsem jich fakt hodně tam v té části, plus vysál, akorát, že on se to nepočítá, no.
Když jako už, když si nebyl ten, kdo je downu, tak ten kill získá někdo jiný, ale perků mám hodně. Tamhle je borec. Tam nedolítne, ale OK. Unlucky. Snad se to nebude bugovat, jak včera ta zóna. Ty pičo, to bylo strašný. Počkej, finální upgrade. Nice. Podle mě bych měl mít ještě slot na jeden upgrade, protože jsem vysál hodně těch upírů. A nevím, co si vzít teďko. Asi už jedině ten cooldown netopejrů, protože útoky na blízko nepotřebuju. Ještě máš jeden, no. A haleme se. Tak pojď, ne? Dobrý pokus. Hlavička. Ty vole. Střecha. Co? Minigun, to mě poser. Dělej se mi ho. No, jsem píči. Kurva, já... Takových perků jsem měl a trounu to prostě, ty vole, u zasraný hřbitová. Ještě já jsem měl udělat to, že jsem měl vysát rudýho civilistu a doplnit ten život, jsem na to vůbec nemyslel. Jsem kokot zasraný. Já bych dal toho, co na mě střílel z té střechy, to bych ještě vyhrál ten engage s tím toglerem fialovým. Ale ne, když na mě ty vole toho hřbitová jde druhej. Ty engage jsou nebezpečný, no. Čus, nedrykoš. Nazdar, jak se máš. Minigun se nedá moc jako očekávat, no. Minigun je rare drop z těch military outpostů. A jako je zlatý a nablízko, ty píčo. Prostě to nepřestřílíš, ten fire rate. A já se s ním jako takový docela neohrabanej, no. Čekaj, já jdu udělat aspoň ten reset. Mrazulík za 30, děkuji ti bráško, Hrnek za 30, ty kokot. Ty vole, rychlejší plyn a všechno je high tier lokace. Tak tohle bude definitivně win. Pribou platit streamery, aby se ta hra dostala víc mezi lidi, až opraví všechny game breaking buggy. Ty vole, tak jestli to bude ta reklama nabídnutá mě, nebo nějakým českým streamerům, nebo respektive bude to třeba na tom. Ty vole, jak se jmenuje ta stránka, kde jsem bral tu reklamu na Dying Light 2, na to společné sledování. Kurva, jak se to jmenovalo? Ty já vůbec nevím, nepamatuju si. Ne, Rachel Legends. Přijel stránka, co zařizuje reklamy pro streamery. Když je nějaká hra nebo něco takového. Ale teď já si nepamatuju, jak se to jmenuje. Ta prdel pozná středověk. Ne, nemyslím si. V-Hype? Jo, V-Hype, to je ono. Jo. Tak kdyby, hele, víš co, kdyby prostě to, jestli se ozvou, tak bych byl jedině rád, ty vole, tohle si rád zahraju s hashtagem ad. Proč kurva ne, že jo, stejně to budu hrát tak jako tak, jestli devové chtějí platit za to, aby se to někomu někam dostalo. Tak a ještě k tomu je to v Praze s CZ dubbingem, tak ty vole, kdo je na to lepší? Jak já? To je prostě té automatika, nad tím ani, to je no-brainer takzvaně. Na to můžu říct jim jedině let's do it do píči, oni budou vědět určitě. Rážo, dík za 1.30, Mrazulík, dík za 30. Třeba někdo, kdo je z Prahy. Pičo, má se s tím něco společného. Jsi Čech, to je dobrý, to stačí. Kurva, jenom zelený. Ten se za dubbing už je. No jasný, ček, teď tady mluví, když je vysáváš a podobně. Plus ten, co tady mluví o tom, že je Praha v karanténě, tak to je to, to má čas za dubbing.
Kurva, nej, vidím. Kurva mrazuliku, už teď nepůjdu zítra na výšce na oběd, protože jsem poslal peníze sem. Nepřehazuj zík. Měl nějak málo, kurva, po něm někdo šel. Ty jsi po něm šel, no jasný, já jsem ho skropil tak rychle, ty vole. Vypadalo, že už nemá, jako armory neměl, co jen z těch dát, to musel někdo snipnout. Možná tady z toho hospitálu. Jo, tady se tamhle. Do píči. To jako co dělá? Aha. Co? To nebyl hit ani jeden, jo. Já, ok, chat, prosím. Chat, já nevím, co se děje. Já bez prdele nevím, proč to neregistruje. Bagnutý AKáčko. Bagnutý AKáčko. Nemůžu dělat nic. Nemůžu dělat nic. Ani jeden hit se neregistroval. Vůbec. Míříš přímo na ní, střílíš to do ní kalachem a je prostě bagnutý kvůli přebití. Ty pičo, tak to je poprvé, co tohle vidím, že se to buguje, když přímo kropíš, bez jako překážky, která by tam byla. Ty vole, tady jsem mohl mít taky hezký kilíčky jinak. Jaj. Pěkně na piču, no. To je cool, ale myslím, jsem tu část, to je to můj problém. To je v píči, já to jich cípnu. Nebo ne? Mám regeneraci, já jsem nevyslal nikoho na regeneraci, kurva. Ok, fialovej to migán, aspoň něco. Nemám žádný heal, nic. Na píču. Ty píču, frajere, ještě úplně nahoře, jo. To je zmrt. Musím dojebat. Tohle je na hovno, ty vole, tady jako fakt pochybuju, že ještě stihnu něco udělat. Třeba spolu nějaký regen. Jako to migán tady stejně na blízko super. S tím borci dávají většinou jako šílený play. Který ani nevyžadují nějaký extra skill. Zmať ty vojáky na zemi, to dává... Jo, to je pravda, no. Nemůžu zmátit zbraní na blízko, když mám katanu. To léčí. To mi nedošlo. Nice. Fialová. Tahle zbraň prostě... Nevím, no, umí někdo hrát ty vole s tímhle 9 barrelem? Kromě Shrouda? Všechno na blízko léčí, pěstí, aha. Mrazulík dík za 29, Rážou dík za 29. Hele, oh, jakoby... Je citlivá. Klid hoši. Podle mě by jim někdo měl říct, že za tohle to top duno už jako není hrnek. Ale já to byla, já jim to nechci jako říct, no. Abych je nesklamal. Když tam skáču přes sebe. Dobře ho dám 0. Co? Jdi do prdele. Ty píčo, co to bylo? Kámo, teď jsem měl fakt teda jako špatný aim, mož. Jako ten Tommy Gun má spread, ale stejně, to jsem docela dobře vysral. Jako měl jsem toho, no. Měl jsem ho zdvíhnout, abych měl ty. Jako
Víte, jaký je rozdíl mezi mnou a Mrazulikem? On má peníze, já ne. A oba chceme hrnek. Mášo, nechceš dát za mě legendary dono? Děkuji, mamka to nepozná, Klil. Tak pojď. Já jsem píču, kámo, to AKčko skočilo. Co to je za... To AKčko zase neregistruje. Já střílím přímo na... Kámo, jak to může být teď takhle broken? Proč to dělá? Vyloženě jsem to ještě poslední asi 10 nábojů, střílím to přímo na ní a nic, to ani nebylo toho živého plotu, nic, kurva. A já nestíhám switchnout na ten Tommy Gun, protože ty nevíš, jestli to je na jedničce nebo na dvojce. Čum, to je... Sorry, ale tohle nejde. To je prostě, to je píči, celý lobby. To AKčko potřebuji opravit a potřebuji ho opravit hned. Tohle je hodně bídný. Downu. Jsem nemohl, sorry. Jsem musel. Ty běží ještě někdo další? A mladý hra, další bude lepší Vojto Agrlov. Já jsem si nemohl pomoct. A ten kalak je dobrá píčovina. Ty vole, to ani jeden z nich neměl armor, healy, injekci, ani ty vole to, co si můžeš hodit to, proti zóně. Dobrý, aspoň armor, no, ale jsem odhalený. Stačí nebrat AKčko, jako, jo, no. Bez prdele, to teďko je to nejlepší, co můžeš udělat. Jenže ty vole, já nemám nic jiného modrýho. Skáče. Nebo to je ten netopír. Je pěkně malá zóna na to, aby tam nebyl. Teda byl. Tamhle. Kurva, ale jsme ještě, nás je pět, ty píčo, tu musí být všichni dole. Ok, už jenom čtyři. Dobrý, nemá armor. On bude mi určitě nastakovaný armory. No, tak možná ne. Jo, má. Už si dává další. Ty píčo! Ta sedla. Jeden je pode mnou, úplně pode mnou. Jo. Mívá na mě namířeno. Ty vole, ho musím ale dodělat, on se zdvíhne. Dobrý. Co ještě má. Nice, má jednu tuhle píčovinu. Top 3. Musím ho pode mnou. Dal to moc brzo. Ty píčo, pojď. Řekni mi, že to mám. Ty píču! Kales, baby. Krásný finále. Kurva, tak jsem druhej. To jsi byl ty, šídlo. Ty mě stream snipuješ už i v téhle hře. Ty normálně, a toho jsem měl, tak na píču kalách. A nakonec to ještě padnulo. Fuha, a jak na mě naběhnul s tou pálkou. Použil prostě to, použil moc brzo ten smoke, najel tam pak a už jsem stihl dát toho druhýho.
který naštěstí neměl movement. A aim. Mrazulíku díky za 212, já moje top dono si myslíme, že bude hrnek. No, I don't think so. John Strelok díky za 15, Mighty Steeler díky za 30, Rážo díky za 30, Mighty Steeler díky za 270, klidoši. Klidnejoši, uklidněte se. Nechápu, proč tady donujete. Chcete mi říct, že donujete nezištně? Bez naděje na hrnek? To je ušlechtilý od vás. To je za to, že jsem pochyboval. Kurva, to byl krásný win. To mi docela povedlo. Psychoaktivní. Winner, winner. Player ikonka. Tam zrovna, ty píčo, čumkoliv mi to dalo expu. Mi chybí už jenom 4000 nebo 6 na další týr rovnou. Hezký no, viníčky jako překvapivě. Viníčky dávají hodně, co je ve storu, furt to samý. Jo. Máš 10 vinů celkově. To máš kde? 10 vinů jako to? 10 vinů... v solíčkách. Kde to máš? To je někde zjistitelný. Ten player ikon, co si získal winner, je za 10 vinů. Aha. Cool. Pam, pam. Ty vole, zase loot royale, jo. Entity hunteri nejsou deploynutý. Počkej, to znamená, že tyhle ty kempy vojenský budou úplně prázdný? Chápu to správně? Jo, už tam hnedka jsou tři. No jo. No já mám svůj spawn spot, ten nebudu ty vole podvádět, jo. Jdu vždycky na něj. No dobře, tak já dám, vole, ten druhý hrnek i za tadyhle ten stream. Víš co, budu mít 5 dní off nebo 4 dny v Londýně, tak je to v klídečku. Ty hrnky mi určitě vyjdou. Kdyby náhodou docházeli, tak je buď stihnu ještě objedná. Nebo už tam bude nějaký jinačí item, pan. Jako slyším. Možná to jsem já s armorem. Jak ho na sebe dává. Hele, ale to zase není pravda. Teď mi volal Žalud a říkal, že má inside info ohledně toho, že máš teď paletu hrnků ve sklepě a že na 80% chceš ty hrnky rozdat. No já to chci hlavně, no já si to chci zapsat do daňového přiznání, jakože je rozdávám, stejně jako Datel rozdává svůj merch a proto měl to deklarovaný nulový příjmy, že jo, na to, na finančáku. Trik je naprosto jednoduchý, já budu switchovat ty zbraně kolečkem, ono to je stejně lepší, když switchuju jenom ty dvě, protože pak přesně vím, na který pozici to je. Vole, modrej LMG, to LMGčko není vůbec špatný, ale ne na takovou dálku jako Kalach, no. Píča, už nemám místo. Tak to jich objednej tak 10k, aby to bylo aspoň trochu poznám. Lol. 10 000 hrnků, no. Se jdu podívat, co tady dělají ty dementi. Ty určitě bude party. Na gold chestu seru, tady je všude dobrý loot teď. No jistě, už je to tady, vole. On má minigun, ale zabil civilistu. Takže ho perfektně uvidím. Dobrý jump, ale nedoskočil. Vole, ten minigun není zase tak špatný. Tej, zmrt, on stejně stih utíct. Počkej, přebiju to a půl ho dohantit. A ne, dole. Dement. Klasický podcenění zóny.
špatný play. Píča. LOL. Co to měla? Zlatý SMGčko? Ty vole, fakt že jo? Au. Žiju. Dobrý, eliminated. To je můj první uznaný kill, tuhle hru skvělý, vole. Jo, můžeš to, no. Můžeš katanou odrážet ty náboje. To je docela sweet. Kurva, jsem nevypil nikoho. Regeneračku ještě mám. On je zase bagnutej v tom, ne? To by taky měli opravit, protože to se nestává, to se stává docela dost často. Extra život v pohodě. Tamhle je lovenej kkt. Jak mám jenom to SMGčko, tak se necítím úplně silný v kramflecích, protože na dálku jsem úplně hovnu s tímhle buildem. Potřebuji někoho vysát, tak můžu mít další sloty. To jak po něm jde borec. Kdo dám nul? A ještě ne. Clueless. Clueless. Ale potřebuji ty perky, jo. No jasně. To je zase, že jsem se tady zdržoval moc dlouho. Dva, ještě 10 sekund. Bude někde nade mnou smrt. Tam měli nějaký dobrý zbraně, já jsem si chtěl vzít AKčko modrý, ty vole, na dálku, ale ten píču s mě vyrušil, takže mám zase hovno. Fakt tvrdý život, to má netopíra. No. Co takhle HPčka? To je ale maškaráda, to je ale taška, říce. Jdeš pryč. Dobrý. Jdu nahoru, mrdám ho. Zlatá česta. Ha? Kde? Tady? Či slyšeli jste ho někde? Ta prdel pozná středověk! Mášo, mám fotky prsou Xholakis s piercingama v kozách z jejího ovhoď tam 500 za mě a máš je v DM Agrioj. Slyšel jsem hrnek. Aje. Kam zmizel, ty se vypařil. Ale fakt dobře. Píče, ten máky SMGčko najetý. Ale ne tak najetý, jak já, baby. That's how we do it. Modrý AKčko stačí úplně v pohodě. Spíš teď už nemám armory. Čus, Viktore, ne? Dík za 46. Provokace, dík za 400. Slyšel jsem hrnek. Hrnek, pogís. Ti vidím, ty šlapy. To neustřílíš, neskoušej to.
píča, je to je ten samej. Do prdele. Ty pičo. Já jedu, baby. Pojď. Ne! Ta zóna zas blbne. Mě poseru. Mám ho. Ne! Já jsem debil, já jsem neměl hantit ty killy, kurva. To lovení v té zóně je taková píčovina, kurva, abych potřeboval ten zasraný práček. Jako 7 killů, no, ale bohužel, ty vole, už jsem prostě, já jsem neměl život, ty vole, jak zdráš té zóny. To štěstí jsem byl rád, že jsem vůbec přežil. Co to je za spawn? Tohle nesnáším, ty vole, ten spawn do té zóny. Jebetem devům? A tady ta zóna není, i když podle minimapy, tady všude je. To je... Podívej se na tu minimapu a podívej se, kde já jsem. Já fakt nechápu, co oni dělají. A teď se zase spawne a jedeš. Bizárek ty zóny, fakt, i to AKáčko. Já se bojím, že to nestihnu doběhnout, protože tady ještě potřebuji vylíz pár budov. Skvělej spawn, fakt skvělej spawn. Neuděláš nic vůbec, není šance prostě. To je useless. Ach jo, to je píčovina, ty vole, ty spawny, ty zóny, to AKčko, to má tolik věcí, které to potřebuje prostě spravit. A přitom je to jako prostě dobrá hra, chápeš? Dobrá hra, ale kurva, vole, dějou se strašný mrtky. Ono to prostě divně registruje to, jestli tam je zóna ještě nebo ne. Na minimapě to ukazuje rudou, pak to chvíli okolo to... Co? Mě to normálně vždycky pustilo do hry, na tom mám ty vole skoro 20 hodin a ještě a účet jako není vůbec potřeba. No, a jsem tu. Good morning. Co jim jebe? Ale jako opravdu... Však to chce učet při prvním startu ze Steamu? Nechce, teď to má vzít tvůj Steam účet, tyhle, nemusíš si dělat samostatný. Já nevím, co tím devům prostě mrdá na kebulu. Ale ty vole, nejdřív tady prostě chce to učet, nechce to učet. Fůj něco. Pam. No ale jsem tu, takže dobrý. OK, jeden viníček jsme měli, teďko jsem měl dost killů, ale prosral jsem to, protože jsem se zloudal klasicky v zóně, abych hantil ještě blbečky. A docela to jde, teďko jsem celkem rozstřílený. Myslím, že by mohl dneska padnout ještě jeden win, nebo minimálně nějaká šťavnatá top 5 final zóna situace, budu doufat. Ale já spíš budu hantit ty killy, že budu hrát jako nebezpečně, já nechci čupit prostě finální zónu s jedním killem. Protože jako dá se to tak vyhrát a souborci to tak hrajou a taky se mi to povedlo několikrát, ale nechci to dělat, teď si zahraju ty vole. Jsem tady pro nějaký dobrý střílení, nějakou akci. Nejdeš spát, dokud nebude win, však už jsem dal win, takže už můžu jít spát, Rastik si stejně nebyl, jsem dal win doslova 20 minut po spustění streamu. A jakej ty vole. Nestrategický hráč, Viktore. Nemluv vůbec, OK? Předobjednávej Modern Warfare 2, day one, dáváme mulťák session. To jo, ale pak se řeklo, že dáš ještě jeden. Už jako, když ho dám. Jenom neříkám, že to je povinný. To byl borec, ne? To mi skoro až líto, že já našel ty vole modrou. A on měl akorát pistoli, ale jeho volba, že za mnou šel, když mě viděl. Už se těším na roční na 2000 korun českých náklad za večer zábavy. To koho toho roupeleš, Melichara nebo mě? Teda toho, sebe.
nevím, no, Modern Warfare 2.19 jsme hráli definitivně dílek, jeden večer, ten mluťáček. Nás tří. Viktore, ty zapomínáš, že já jsem stále kod partner, takže já jsem jediný v republice, kdo za nový kodko nebude solit prachy. Jak dlouho tady ještě budeš, Vojto, ať vím, jestli to přehodit? Lukáši, ale ty už máš hrnek. To jim to jako chceš vyzmrdit? Ty budu tak do tří, podle mě. A je. Chce si měl vzít tu snipu fialovou a rozjebatý tady. Ale záleží, jak mě to bude bavit, ale tak jako do tří bych tady mohl být určo. Auč. Sorry. Doufám, že to bude v Game Passu za 25 korun. Nebude, no. Bohužel, kodečko je kodečko. Těch svojich prostě každoročních 60 euro, to si proto dojdou. Ještě jeden pro mámu. Lukáši, ty chceš ještě pro mámu? Ty jsi vlastně říkal, že ten svůj první... Ne, to byla ta hra. Že to chceš někomu dát. Ale je to tvůj rnek, přehoď si je, jestli chceš. Já tady budu do tří určitě. Si myslím, že mě to tady chytne. Ten rok je kotkobek, koupium. No. Někdo byl na... Jeden byl nade mnou, myslím. A jeden je na té střeše hned vedle. Já ho vidím, zmrda. Jdou po mě dva, to je skvělý, vole. To je sračka, kurva. Prdele, kdybych spadl do toho mezipatra, tak mě nenajde. Ty svině skurvená. Jsem ti šel helpnout, ty vole. Vyloženě jsem ti šel helpnout, dropnul jsem tu kurvu na střeše a ty prostě se mi takhle odvděčíš dozad gamingem. Ty pičo, já beru zpátky tu svou modrou broku a vymrdám tě za tohlesto. Jsem zpátky, vole, jdu tam. Šupka jedna zasraná. Co si o sobě do prdele, ty parchanti, jako myslí. Počka, to nechci. Tamhle skáče, druhý tam je ještě. Paráda. Bavte se, holky, já si jdu pro svoje sračky. Je vzal armory. Šel za něm někdo? Co nějaký armor, ty kurva, ty jsi tak laciná čupka, že nemáš armor. Vem si extra life, jo, musím, ale než se zarmoruju a jdu hledat extra life. Takhle křičela ta borka u Ferry Jokes, ty vole, rok potom se to stalo. Kurva, jsou vyžraný civilisti. Tady je teprve masíčko. Vidím jednoho rudýho. Budu se tady udělat, ty vole, útěk. Celý ulice. No, aspoň to vyšlo. Armory, nice. Tam jako jdeš, vole. Na hovno, kurva. Ty jsou úplně dementně umístěný, ty civilisti, plus ještě jdou k těm vojákům. Do píči. Ty vole, tady si prostě slušnej upír, nemůžu už ani vysát, vole. Pojej se na to.
No, dobrý no. Prostě neuteče ta leborka. Ok, jak aspoň něco. Aha, ona je zóna tam, tyhle, kde jsem ho kropil. To jde s tím směrem. No tak to je fakt super, vole. Zlatá čestá, borci na ní zapomínají, to bylo odkud. Jo, tam čupí, jsem ho viděl, on tam byl takovej poloneviditelný, jak sedí vždycky ta lesa klása. To je dobrá sračka. Píchám to. Fialový AKáčko. Okay, proč má? Aha. Aspoň něco. To kdo tady dostal ty vole v uličce? Jsem tady takhle kokocky zmáčknutý. Fakt neumím hrát na pozicování, vole. Ty jsem... Já to přesně věděl, že bude tady. My jsme debilové oba dva. On je píčus, že mě šel hantit, já jsem píčus, že jsem si nedal ty vole prášek, jestli jsem ho měl, což nevím. Clown fist a prostě vole. Se mnou zdrhnul, by mě sestřelil, kdybych byl neviditelný. Ale jako zóna hezký, no. To je prostě zase ty vole, zóna je takovýhle banán a já jak úplnej kokot jsem prostě mimo tu zónu. Nevím, prostě, nevím, proč to furt dělám, vole. Ty vole, dva bloodhuntnutý, hezký. Aspoň mám nízký cooldown, když už nic jinýho, vole. Ty vole, je ještě za ním. A do píči. Ona mě netrefila. Ty píču! Ne. Je furt za mnou? Ne. Pojď. To mě pojeb, tady ještě třetí. Ne! To mě vyhul. OK, tohle je v píči. Tohle je tak v píči, až to není hezký. Ani hovno, prostě konec, ten nemám, to už nejde, to prostě už nejde, kurva. Jak moc sandvičnutej, ty vole, já jsem. Tohle nešlo s těma zbraněma, s tím zrnil. Jsem pojebal, ty vole, já jsem prostě jenom s modrým AKáčkem šel zase do engage, protože je lepší někoho zastřelit, to už jako máš větší šanci, že něco pozbíráš. A jako aspoň docela dobrý damage. Odemknutý veterán, nabíjíš 10% rychlejš. 10% podle mě nebude taký rozdíl na to, abys to vyměnil za to rychlejší lezení po stěnách. Díky TAL za těch 18 a provokace za ty 4 killenda. Můj hrnek, mine now. 10% je úplný hovno, no. Kdyby to bylo 33%, 25%, tak by to asi jako šlo.
To mělo nějaký smysl.